Byl by to první top na bouldru číslo 5 dneska v tomto poháru. Martin právě odlepil svoje nohy od země. Pojďte mu fandit. Pojďte ho podpořit. Pěkně. Martin postupuje. Martin jde nahoru. Ano. Velmi zkušeně. Dokonce odpočívá. Maglajzuje. Wow. To vidím poprvé na tomto bouldru číslo 5. Ano. Nohy vzhůru, tak jak jsme zvyklí u tohoto bouldru. Jdeme do zóny. Zóna na první pokus. Martin Stráník na bouldru číslo 5. Ano. Krása. Krása. Opět odpočívá. Neuvěřitelné. Martin Stráník postupuje dál. Postupuje dál. Pojď. Pojď. Zarvej to. Pojď. Dávej. Dávej. Aj. Ale krásný pokus. Zatleskejte Martinovi Stráníkovi, prosím. Krásný. Tak. A pozor, dámy a pánové, Martin Stráník na bouldru číslo 5. Opět, pojďte ho fandit, protože Martin Stráník se opět dnes z této skupiny dostal nejdál. Pojďte ho podpořit, prosím, Martina Stráníka na bouldru číslo 5. Pokouší se o první top na bouldru číslo 5. Wow, Martin Stráník postupuje neuvěřitelným způsobem a tempem. Dokonce odpočívá, maglajzuje. Wow, to jsem ještě nevěděl tady. Na tomto bouldru. Martine, pojď! Martine za zónu, Martine dál. Pojďte ho fandit Martinovi. Pojď, závěr, dávej. Martine, pojď! To dáš. Jo, Martin padá, nevadí. Martine, na to, že jsi měl 2 pokusy, dostal jsem. Jo, pojďte mu fandit, prosím, potřebuje to. Wow, neuvěřitelný, pojď, hezky. Tak pojď, Martine, pojď do toho. Tak, pojď do toho. Zaber, teď to prosím nahoru. Prolíme to nahoru. Martin Stráník a jeho další pokus na bouldru číslo 5. Pojďte podporit Martina, prosím. Tak Martin Stráník, Martine, pojď. Co ta 5? Dáš to? Dáš to, ty to dáš. Tady ti věřej. Ty to dáš, Martine. Ano, hezky. A teď ta oblina nepříjemná. A teď to procpat nějak nahoru. Prorvej to nahoru. Zaber, pojď. Zaber. Procpi to nahoru. Zarvej. Škoda, ale moc ze díky. A pozor, Martin Stráník, bouldru číslo 5. Já jsem mluvil, musím zase sem, protože bouldru číslo 5 je opravdu dá spát. Martine, pojďte ho fandit, prosím. Martine, dej to. Pojď, zarvi to tam. Pojď tam. Zarvi to, takhle to procpěš, ano. Pojď, hezky. Martin Stráník, bouldru číslo 5. Dále, pánové, vypadá to na top. Martin Stráník na top na bouldru. První borec dnešní závodu, který dal bouldr číslo 5. Martine, gratuluju, jsi první borec dnes, wow, tak dáme, kdyby si vsadil, tak